chtěl ještě jednou velkou lásku. Po smrti manželky jsem zůstal úplně sám. Byli jsme bezdětné manželství. Příbuzenstvo jsme ani neznali. Tak jsem byl odsouzen k samotě, která byla strašná. Smíření se smrtí pro mě znamená nabrat směr ke všemu dobrému, co na světě je. Opouštíte zlost, zlomyslnost, všechny nepěkné vlastnosti lidské. Snažíte se až do konce rozšiřovat dobro a lásku. No tak, moji mladí přátelé, já bych si přál, abyste byli lištější, vyrozumělejší jeden ke druhému a tolerantnější. Ten život je o špatnostech, o dobrých věcech, o lásce, nenávisti, je všem, co k lidskému životu patří.